It's common knowledge amongst the public and within politics why we have the highest quality water. Of course, it is in part due to our beneficial position right at the foot of the Alps, but it's also due to the fact that our city utilities are cultivating the largest ecological agricultural area in Europe within our water resource area. And this is because our public authorities keep future generations in mind when making plans that span decades for highest water quality care. Höchster Wasserqualität Vorsorge trifft. Private operators, on the other hand, have to declare their profits in the next quarterly statement and gear everything towards satisfying the shareholders, analysts, and the rating agencies. That's why we defend the public control of the water market. Verteidigen wir den Wassermarkt in öffentlicher Hand. Privatization is only appealing on the first day, when you cash in the proceeds. But then you realize you don't have any influence, no say in the matter. You are in the hands of the investment decisions of distant corporate headquarters. You can't influence the prices, neither the biological quality. You've signed off as local council. Man hat eigentlich als Gemeinderat abgedankt. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.